Lakeshore Drive. And there's no peace of mind the place you see, riding on Lakeshore Drive. And there ain't no road just like it anywhere I found. I'm running south on Lakeshore Drive, getting into town. Just slipping on by on LSD, Friday night trouble bound. Zajímavý povrch. No, právě jsem vyhlazený. Jak to bere vůbec, Talis, tady to? Výborně, výborně. Drží to. Drží to. Je to jinak čitelný, jo, než ostatní. Jako hůř. Tam jak tyhle výdržky od prsky vlevo, jakoby na 11. hodině. Tak, tak. A nohu doprava, trošku ty kyčle protáhnout. Doleva, ne? Ne, pak jakoby zapřít to na rozpor. Ale já teď ty vole, prostě nevidím nic. Jo, kapsička. A, to je ono, to je ono. Vole, výkony! Výkony, vole. Jak ho mám? His name was Cain. He had a horse along the countryside. I saw... Páni, to je Jóra. To je Jóra. Well, singing, I knew he loved someone. His name was Cain. He had a brother, his only brother, a peaceful guy. One day they found him, his shirt was red, two shirts.
se mi to nechce ani brát. To neberu, to se urve. Co? To může urvat. Ten krápník neurve. Jsi těžký jako prase, potom se může urvat všech. To není pravda. His name is Cain. Along the countryside, I saw him ride. He had a gun. One, two, get down. Paid the cost to be the boss. Paid the cost to be the boss. I paid the cost to be the boss. Look at me, you know what you see. See a bad mother. Look at me, you know what you see. See a bad mother. Paid the cost to be the boss. Ruce tam nehledej, prostě musíš se otlačovat. Tady se nenašel ani hovno. To je zajímavé. To je dobrý. Hoří ti lejtka? Jo, no. To je zdá. To je zdá, veď? Je to mi to pár metrů, ty vole. No, pojď mi zdá, no. Pěkber. Ty pičo. Slyšel, hele, že když je teďka dáš do kola, do kolečka, tak budou chodit, než chcípnou. Jako vážně, jo. Tak si vole. To je vole, tady zipunou. If we only stay together.